Jsme z kopce, jo, ideální by bylo, kdyby jsme byli jinde. Jsem zvědavá, jak na to bude reagovat vaše tělo. Jdeme odsud, napnutýma nohama, do svíčky, do placky, do svíčky a přes krčení. Nikam nepadáme. Přes tu jednu skrčenou nohu se zvedám. No, je to těžký. Přidáte se pravidelně. Každá jde třikrát, pak se posune. Zvedám, zvedám. Nádhera.
Tady to ale páchne. Vy už taky cvičíte, prosím vás? To je součást, jo. Jdeme na výlet. Juhu. Víte, jak se jmenovalo to, kde jsem před chvílí tam zastavovala a Péťa šla dopředu? Na staň. Kdo to řekl? Ano, Stelo, ty jsi velmi bystrá, kde se to tam jmenovalo na stájích. Je to tam teď kolem 1 kilometr a k nám je to teď 2,2 kilometry. Teda zřícenina se jmenuje Pařez a je to jenom ta od... A já se ptám. Budete odpovídat, ale nikdo nebude mluvit nahlas. Odpovíte tím, že si stoupnete jenom tam, anebo tam. Kdo si myslí, že jsme od těch stájí Pelíšku šli z kopce, tak bude sem. A kdo si myslí, že jsme naopak ušli něco do kopce, od těch stájí Pelíšku, tak si stoupne sem. Takže odpovídáme teď. 10, 9, 8, 7, 6,
5, 4, 3, 2, 1. Někdo, o kolik metrů jsme sešli z kopce, čet někdo tu seduli nahoře, že to ví přibližně, o kolik to bylo metrů, ruku nahoru. Když to o kolik? Po 40 metrů, že jsme sešli dolů, takže by tam bylo kolik nadmořská výška, cože? Bylo tam 385, myslí Kristýnka. Kristýnka bude mít druhý bod, i když se odchýlila trochu, jo? Bylo tam 365, takže jsme sešli z kopce 20 metrů. Já jsem vás našla. Tak, řekneme si něco k tomu, jo? Můžu? Já když jedu na výlet, tak musím vždycky ostatním říct, jak co se kolem děje, abyste byli chytřejší. Dělejte si poznámky, bude potom kvíz, zítra budete běhat fáborkovanou trať a tam budou úkoly a budou tam chytré otázky. Tak, prosím pěkně. Na naší země tentokrát to dobře dopadlo. Zahrála si ještě hrozné divadlo. Kde se nachází ještě? Co bychom se báli na prachovské skály? Dudlaj, dudlaj, dudlaj. Do českého ráje cesta příjemná je. Dudlaj, dudlaj, dudlaj. Horolezci, horolezkyně, horolez čapta. Nelezme na skály, hodně šíša. Představte si, že tady se nechodilo jako třeba posledních 20 let, že se chodí na výlety. Ale to už se chodilo dřív na výlety a ten císař se sem chtěl taky podívat, ale byl to císař pán, proto ho tudy nesli na nosítkách opravdu. Jo? Tak až tady teď půjdete tou chodbou, tak si představte, jak tady nesli ty těžký kovový ozdobený nosítka a na tom seděl ten císař pán na těch duchnách, jak to asi muselo být těžký a jak ho tady pronášeli, aby to nedrncalo a tak dále. Nevadí. Nespatříte více duplánka. Pojď se polez, nepolez. Je mi podezřelé, ano, že ti povolí to lano, že si něco vypila, málem si se zabila, ach, příště než tě vezmu do věží, koukneš si do balónku, on tě prověří. Co bychom se báli na prachovské skály, dudlaj, dudlaj, dá, pom, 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 do českého ráje, cesta příjemná. Joši, já ho rozhodám, nebo já tě držím, držím tě, Joši, prostě, Joši! Joši, jsi dobrý, Joši, dej si čoukám, tak dobrý, co mám dělat? Nebezpečné vztahy s Jolantou. No,
koukám se tady do těch karet, jo. No a vidím, že já budu mít fakt perny jako víkend. Tady jsou vztahy, hádky, rozchody, podvody, no. To budu mít behlou v oblacích, tak jsem na to zvědavá, co mě čeká. No holky, mě nějak napadlo, že bychom si mohli udělat výlet do hor. To je skvělý nápad, co na to říkáš? Kamile, já už jsem uklidil to prádlo. Jojo. Tak si ho neuklidil, však je pořád tady. Ale mamino, jsme na prázdninách. Tu ven. Tak vyrážem, mám vyrážem. No, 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 no,